Herec mladý, nadějný, pochází ze tří bratrů, co se o tobě ví. Jeden je taky herec, to jsem se dočetl, ten druhý starší. Musím se na něj někdy podívat, prý hraje v divadle, ty hraješ ve filmu a tvůj třetí bratr je doktor Ondřej. Ano. Já jsem si našel jakýsi citát tvého bratra Matěje, který řekl: Krištof byl takové to děcko na stáří. Ten se nám narodil, když my s Ondřejem už byli dávno kámoši. Prostě takový hajzl na nic. To bylo v nějakém rozhovoru. Ano. Myslím, že jsem ho s vámi dělal já a použil jsem tu neautorizovanou verzi. Takhle vypadalo vaše dětství? Víceméně ano, no. Co to je to více a méně? Tak oni, bráchové, jsou od sebe rok a půl, takže já jsem 6 a 7 a půl mezi nima. Takže oni přece jenom spolu vyrůstali a já jsem jim to pak kazil, jo. Jak jsi jim to kazil? Nebo jak probíhalo to dětství? Vedli tě samozřejmě k umění, chápu tom dobře. I k jiným věcem, ale tak dělali jsme takový účelový aliance, no, že se vždycky dva spojili proti tomu jednomu. To fungovalo i s tebou? I se mnou. Nebo ta koalice byla vždycky jenom jejich? No, nejdřív jejich a pak když, čím jsem byl starší, tak už se spojovali i se mnou, no. No a tam to nefungovalo u vás tak, že rodiče si odbili veškerou energii na tvých starších bratřích a tebe už nechávali volně růst? To fungovalo. To fungovalo. Mm-hmm. Takže jsi vyrůstal trošku jako dříví v lese, jak se říká? Ano. A přesto jsi to dotáhl tak daleko? Jestli se to tak dá říct, tak jo. Ty jsi posléze v Anglii, respektive v Irsku, zahrál v krásném kolikadílném seriálu, to už je teď snad druhá nebo třetí řada běží? Ne, teď už snad běží pátá. Čtvrtá, no. Já jsem opožděný v tomhletom. Jmenuje se to Ro, tuším. Ro. A hraješ tam Pavla, což je člověk, který si v Irsku je na brigádě. No, dá se to tak říct. No, tak jsem to vyčetl. Pracuje tam, brigáda úplně. Jo, tak pracuje tam. No. Já jsem se na to díval v originále, možná jsem něco nepochopil. Mm-hmm. Ale pochopil jsem z toho, že tam hraješ roli chlapce, který v sobě nalézá tu pravou sexuální orientaci. Ano. To bylo pěkná role, ne? To je báječná, no. To... My jsme chtěli původně, tady bohužel nefunguje video, pustit, najdete to na YouTube, jmenuje se to Jeff and Pavel The First Kiss. A je to opravdu pěkné, že nám doporučuji. Jak se ti to hrálo, nebo když jsi dostal scénář k tomuhle? Jednak se to předpokládám hrálo v angličtině. Ano. Nikdo tě nedaboval. Ne. Tam si mohl využít toho, že tady no, hraješ přesně. On to původně měl být Polák totiž. Což mě dávalo větší smysl i vlastně mě to přišlo... Jakože z katolický země ti to dávalo přesně větší tak, smysl. A to Polsko je takový vlastně homofobní, dá se říct, až na ty kněží právě. A, a ten příběh byl takovej, že ta postava jede vlastně do takový liberálnější země pro ten svůj coming out, jak oni tomu říkají. Protože ano. Zřejmě, ale pan producent byl nespokojený, že můj akcent je spíš český než polský. Takže z toho nakonec udělali Čecha, z čehož jsem teda jako správný vlastenec nadšený úplně nebyl. Co ti vadilo? Ale tak za prvý my jsme, myslím, jako hodně tolerantní v těchto těch věcech. Máme, že mají ty, jak se to jmenuje, ne svatby, no svatby. Myslíš registrovaná partnerství. Partnerství. Takže už tenhle ten význam to najednou jako trochu ztrácelo. No. Tak jsme pak zase dělali, že třeba měl přísnou katolickou rodinu. Což je v Čechách běžné. Což je v Čechách běžné. No já jsem se snažil najít nějakou scénu, takovou explicitní, a zadal jsem si to na tom YouTube, to taky zkuste, a pak vám jich tam vyjde asi 18 stránek. Všechno jsou to vysekané scény. To se tak nějak jako nit táhne celým tím seriálem? Zrovna těhle z těch situací, o kterých jsem mluvil, tak ty byly nejvíc v první sérii. Takže co jsi s tím udělal? Teda byla taková progresivní. Takový téma, ty vypliš zvuk. A měla právě nalákat co nejvíc diváků, takže... Takže když to nalákalo diváky, tak už se zase no, se zvrátil k heterosexuálům. Přece jenom oni pak, ty mladí lidi na to měli úplně skvělý ohlasy, ale jak vlastně se začali koukat i třeba starší generace, tak oni vlastně začali řešit, že těm starším generacím by to mohlo přece jenom trochu vadit. Ty jsi teďko jsem koukal, natočil další film v Anglii, nebo aspoň v anglické produkci. To jsem zase našel na jiné databázi a tam mě zaujalo. Ten film se má jmenovat Under the Skin. Jedná se o sci-fi britské a tam je napsáno, hrají Krištof Hádek a Scarlett Johansson. Nic víc jsem nenašel, ale zdálo mi se mi to jako dobrý. No, to... Scarlett Johansson, hollywoodská herečka a Krištof Hádek, hollywoodský český herec. Ne, to ne, tam hraje víc lidí, samozřejmě. Vážně? A já jsem tam měl menší roli, já jsem tam měl
asi 10 dní. Ale bylo to hrozně zajímavý teda. Protože se můžeš pochlubit klidně. Ze Scarlett Johansson ještě nikdo nehrál. No, z Čech asi ne. No. No. Stydíš se za to, jo? Ne, tak já stydím se, ale zase to, nějak to ne, neříkám úplně, no. To se hercům stává, že s někým hrajou. Jaký to bylo natáčení? Výborný právě, to bylo skvělý natáčení. Mně právě... ne, bylo všechno to, co vlastně mě na filmu baví, tak se mi tam jako poštěstilo, no. To bylo velký natáčení, bylo to jakože ještě v zahraničí, na parádním místě, kam bych se nikdy nedostal, bylo to v ty exteriéry, co se točily na skotském pobřeží, někde u Dundee nebo u Aberdeenu, nebo někde tam. Takže tam bych se normálně asi nepodíval, musel jsem se týden koupat v Severním moři v listopadu, to bych taky asi normálně nedělal. Ne, to je krásný na tom natáčení. A potom ještě v lednu byly dotáčky a to se zase točilo pod vodou. A prosím tě, koho jsi tam hrál? To byl emigrant odkud? Já myslím, že tam padla věta, že jsem z Čech zase. Oni mi to vždycky jako změnějí, no. A je to tak zhruba nám na stíně, je to science fiction? No, je to já jsem tu knížku nečet, je to podle knížky Michaela nebo Michaela Farbera, stejnojmenný, a je to ta základní linie je, že mimozemšťanka, že lidský maso je pochoutkou na nějaký planetě, a ona vlastně, ona jede na planetu Zemi lovit lidi, který pak nějak jako dováží asi na tu planetu. Ale ten film bude úplně o něčem jiném. Myslím, že tohle je tam zachovaný, ale není to takhle, že to je maso a je to spíš nějaká taková informace. Já si spíš myslím, co jsme o tom tak mluvili s panem režisérem, že to spíš bude taková jako oslava života spíš. Naopak. Občas ještě se alternujeme s Michalem Slaným v muzikálu Hello Dolly. Tančím, zpívám. Tančíš a zpíváš? No. Co tančíš? No. To, nebo jako ne, no. Co? Tančím. Ta postava, ale je takovej vlastně sedlák, takže on zas tak tančí. Takže šlapák nějaký. Je takový šlapák, no. A ani zpívat moc nemusí, takže... To tam vždycky. Ty hraješ, tančíš a zpíváš, ale vlastně nemusíš zpívat? No, nemusím zpívat jako nějak prostě dokonale. Nemůžeš aspoň tak jako a kapela? Ne, to vůbec, no. Ani kousek? Ani kousek, no. Mě jednou vypadl orchestr, nebo spíš jsem ho rozhodil. Tebe vypadl orchestr? No, jakoby, že mi přestal hrát, přestal mi hrát orchestr a... Živý orchestr ti přestal hrát? No. Jsi zpíval a oni odpadli? No. Jak jsi to dokázal? No, protože tam se střídají dva dirigenti a jeden je úplně výborný, ale ten druhý myslím, že jeho hlavní náplní je dechovka. A diriguje symfonický orchestr? No, ne, symfonický ne, tak tam je nějakých 15 muzikantů, ale... No to už je menší komor. On mi tu písničku hraje hrozně pomalu. A ještě mi nějak nasadil dřív a já už jsem se nechytil. A on jak se snažil přizpůsobit mě, a já zase pianu, tak zase ty muzikanti se přizpůsobovali nějak jemu. A pak mi to úplně vypadlo, že se vždycky ozvala jenom trubka, jako teda. A já jsem do toho úplně falešně prostě zpíval. A v tom představení hraje Ivone Přenosilová. A ta mi pak v zákulisí říkala, že to teda... To ještě neslyšela. No, říkala to, že se teda potila i za mě, no. A to mohla být najednou docela komedie, ne? To úplně komedie nebyla právě. Nějaký smích jsem slyšel, ale... Ale z orchestru. Ale spíš tak za mnou kolegové jako se smáli. Ty dokážeš zrušit 15 muzikantů najednou? Ale to musí být Bčka, protože normálně se dirigenti přizpůsobí zpěvákovi. Ne, to jsou vynikající muzikanti. Tomu nevěřím. Já jsem si šel zpívat Jiřího Langmajera třeba a taky se mu přizpůsobili. A to bylo něco. Takže tam takhle zpíváš. Takže na to můžeme se přijít podívat, jo? Ano. A kdy bude hrát ten pomalejší dirigent? To nevím, oni se tam tak střídají. Kdybys nám pak mohl dát nějak vědět, abychom se přišli pobavit. A s Ivonou Přenosilovou tam teda hraješ? Ivona Přenosilová tam hraje taky, no. Zpívá? Zpívá. Takže je tam co si poslechnout v zásadě. Ano, a ještě samozřejmě Ivanka Chýlková tam hraje hlavní postavu. A ta zpívá krásně. A ty celý život hraješ s Chýlkovou, ne? Ne. Nebo s Krauzovou? Ne. Ne? Tak s Ivankou teďka hrajeme podruhý. No.
No. A předtím s Krauzovou? Jednou. No, to už stačí. To už stačí. Na to, co si to nahrál.